Je něco magického na tom pozorovat naší českou krajinu skrz monitor počítače. V této hře jsou přitom vyobrazené farmy, vesničky, města a hrady tak detailně provedené, že jen stěží se vám bude věřit, že jde o kus naší historie, byť upravené. České studio Warhorse vydalo po 4 letech nekonečné práce od Kickstarter debutu Kingdom Come Deliverance, středověké RPG, jež je skutečně jiné. Tvůrci zkouší originální prvky probojovat do herního designu tak nebojácně, že je boj proti osudu cítit i ze samotného scénáře, kdy Jindřich, syn kováře, se kterým strávíte průměrně 70 hodin, zkouší pokořit hned několik životních výzev. Už po prvních 20 minutách ucítíte, že tohle RPG nebude žádná procházka růžovým sadem. Dlouho jsme tady neměli hru, která by se nebála plácnout hráče přes prsty. Když mě zmlátila banda Němců a já šel za tu rvačku sedět, v tom žaláři jsem zemřel. Zkoušel jsem krást a spor vyřešit násilím, zemřel jsem. Zkoušel jsem někoho ukecat a taky jsem ho naštval a potom umřel. Hra po vzoru survival titulů měří několik statistik, včetně hladu, hygieny a únavy. Vše je nutné si hlídat. Měl jsem hlad a snědl jsem zkažený chleba, no tak jsem se přeotrávil a zemřel jsem. Měl jsem hlad a snědl jsem neskažený chleba, leč už pár dní ležel v inventáři, takže jsem se znova přeotrávil a zemřel. To ale neznamená, že je hra příliš těžká, jen to znamená, že se některé věci musíte prostě naučit. Stejným způsobem, jako se vy seznamujete postupně se hrou, tak se Jindřich seznamuje se svým okolním světem po tom, co je vypálen jeho domov z Kalice. Není žádný superhrdina, nemá žádné speciální schopnosti nebo magický meč, který by vše vyřešil. On ho dokonce neumí ani držet. A ten jeden, který měl mimochodem půjčený, tak o ten hned přišel. Příběh se z hlediska toho, na co jsme zvyklí, drží poměrně zkrátka. Je zasazen do krásné české krajiny okolí Sázavy v 15. století, v období před husitskými válkami. I když scénář hraje hlavně na realističnost, takže neřešíte záchranu světa, ale spíše lokální spory několika pánů, veškeré lokace a postavy jsou inspirovány skutečnými událostmi. Díky skvěle napsaným dialogům a hereckým výkonům si postavy Jindřicha, Terezy, Hradska Kobily, Diviše anebo Hanuše dokážete okamžitě zamilovat. Zápletka se rozjíždí celkem pomalu, ale velmi rychle se začne větvit, je nepředvídatelná a chytne vás svým realistickým zasazením. Nepřítomnost českého dabingu sice zamrzí, ale vyčítat to tvůrcům v této recenzi nebudeme. Může za to především přítomnost kvalitní textové lokalizace. A tak je nutné ocenit prvotřídní anglický dabing, který má své unikátní kouzlo. Stejně tak to platí o celém pocitu z hrdinství. Když s vámi jako se superhrdinou nikdo ani nepočítá, paradoxně je něco magického, když se s Jindrou nabídnete vyrazit na v podstatě sebevražednou misi a všichni jen udiveně civí, že teda asi jako jo, když teda chcete. Tohle je osvěžující přístup, který mě bavil. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Scarlet's. Řekl jsem sebevražednou misi, ale bát se nemusíte. Jindra, co by syn kováře, se přidá do služeb ratajského pána a získá tak přístup k celkem komplexnímu výcviku. Učící křivka tohoto RPG je naprosto nevídaná. I když máte od začátku hry k dispozici většinu možností, jak pro pěstní souboj, pro souboj s mečem, kopím, sekirou nebo snad pro lukostřelbu, prakticky o žádných nevíte. Hlavní roli zde hraje trénink, ale není to tak, že byste si zvyšovali hloupě levely a statistiky nebo měnili brnění a měli tak vyhráno. U soubojů jde především o váš důvtip, načasování a tedy jak vy k soubojovému systému přistoupíte. Následné vybavení je spíš jen takové plus, které vám dá čas si případný boj nebo situaci napravit. Zažijete neuvěřitelný pocit, když se dostanete na začátku hry s někým do křížku a například zemřete. Když se po několika dalších hodinách vrátíte na ono místo pomyslně vyrovnat účty, budete svědky naprosto odlišného výsledku. Tento odměňující mechanismus se může pyšně zařadit mezi nejzábavnější zpracování mílí soubojů, které jsem osobně kdy hrál. A to je dost vtipný z toho důvodu, že jsem si ze začátku hraní napsal zde poznámku, jak je ten systém totálně hrozný. Později jsem zjistil, že je pouze tak hrozný, jak jste v boji hrozní vy a tím pádem i Jindřich. To se ale v průběhu hry zlepší. Připravte se, že budete názory na tuhle hru měnit v průběhu snadno i vy. Tedy platí to stále jen pokud budete chtít. Ve hře je totiž daleko více aktivit, než je pouze boj. Dokonce existuje možnost projít celou hru bez jediného zabití.
To je trochu větší výzva, nicméně to skvěle demonstruje, jak je hra připravená na různé možnosti splnění úkolů. V tomto případě jsou cítit šílené výkyvy kvality. Řada questů má podivná a nejednoznačná zadání. Budete si lámat hlavu nad tím, jestli je to od vývojářů chyták, nebo zda je to vlastně záměr. Když chybí někde značka, kam jít, když se vám ztratí předměty nebo postavy před očima, nebo když nejdou otevřít dveře, od kterých máte klíče. A nebo co třeba tyhle schody, pro boha? Jak je asi tak těžký ve středověku vyjít jednoduchý schody? Damn. Jo, to všechno vás z toho skvělého zpracování právoplatně vytrhne. Jsou to věci, které půjde opravit, ale jsou tam a měli byste počítat, že na ně narazíte. Drtivou většinu questů lze splnit více způsoby. To je něco, o co se pokoušela řada her, ale až u Kingdom Come mám skutečně pocit, že je zde určitá volnost průběhu nejen v dialozích. Na pozadí cítím neustále měnící se větvení situací. Sám jsem si vyzkoušel projít jednu část hry více způsoby a byl jsem překvapen, že úkoly lze splnit i mimo napsanou cestu v quest logu. Přistihnete se při průzkumu městem přemýšlet nad tím, jak vlastně živě působí. A to je něco, co vám Skyrim ani Zaklínač vyloženě nenabídne. Umělá inteligence denní doby v tomto případě maká na plné obrátky. A chápeme, proč je to jedna z klíčových vlastností hry. Je pochopitelné, že vychytat v den vydání všechny cesty plnění je prakticky nemožné pro velké vývojářské koncerny, natož pro Warhorse. To ale samozřejmě nic neomlouvá. Faktem je, že jsem v průběhu hraní hlavní příběhové linie našel bugů jen pár. Více mi dělali starosti nedokončitelné vedlejší úkoly, ať už šlo o zacyklení splacení dluhu mlináři nebo úkol se slavíky. Oba dva questy mě přitom zajímají, jak dopadnou, tak jen doufám, že to vývojáři zvládnou opravit, prosím. Samotné cestování po krajině, na koni i pěšky je jednoduché a bude vás bavit. Celý region není závratně velký, ale překvapilo mě, jak vlastně rozlehlý je. Kolik toho nabízí a že se v něm pohybujete prakticky bez načítacích obrazovek. Kreslené mapky přiblížených lokací jsou velmi detailní. Najdete na nich klasické NPC a quest značky, takže ztratit se je prakticky nemožné. Pokud využijete systém rychlého cestování, připravte si nějaké ty nervy navíc. Za prvé cestování trvá a za druhé nikdy není jisté, že do cíle skutečně dojedete. Kdykoliv vás může přepadnout banda lapků či kumánů. A ne vždy takové setkání skončí ve zdraví pro vás. I v pozdějších fázích hry, kdy jsem si při souboji celkem věřil, jsem nedokázal odrážet všechny nájezdy. A hra mě posunula klidně i o hodinu zpět. Obecně se připravte na nekompromisní ukládání. Hra má málo checkpointů, alespoň v době recenzování se hra ukládala v poměrně velkých intervalech. Svou pozici si nemůžete uložit, kdy chcete, musíte použít sejmovici, alkoholický nápoj, který má na vás určité účinky, nejprve kladné, jak nastoupí kocemina, tak i negativní. Tento systém se mi líbí, je to zase něco nového a chápu, proč je tak navržen. Ale nepřítomnost ukládání při nutném ukončení se mi odpouští těžce. O to víc, že hra může sama od sebe spadnout. A když se tak stane, tak... Jo, potřebujete dost trpělivosti. There are people in this fiefdom who work from dawn to dusk to put food on their tables and on yours. Pokud budete hrát na silném počítači, připravte se na kvalitní textury, modely i postavy. Většina hráčů ale bude muset pro získání nejvyšší kvality jít na úkor menší dohledové vzdálenosti, čímž tedy technická stránka hry dost trpí. Pozdní načítání textur nebo blikání modelů okolo vás je něco, co bude vyloženě rušit. Na druhou stranu na i9 a GTX 1080 Ti si hru můžete vychutnat na plné detaily i ve 4K. A to je potom podívaná. Ať už budete mít grafiku jakoukoliv, pokud máte repráky nebo sluchátka, tak si užijete skvělý soundtrack. Nádherné melodie od Jana Valty a Adama Sporky vás sami o sobě budou nutit se do hry vracet. Symfonický orchestr je prostě znát. Hudba je zároveň adaptivní. Přizpůsobuje se plynule k boji, průzkumu, denní době nebo i typu questu. Budete-li chtít, můžete se profilovat jako důležitá osoba společnosti, nebo taky jako úplný chudák. Pokud přijdete skrvácení ze souboje, při kterém jste vysekali celý tábor lupičů, měšťané se s vámi moc bavit nebudou. Využít tak musíte kádí s vodou a udržovat se v nějaké čistotě. Tu a tam je vhodné zajít do lázní, si nechat vyprat prádlo, nicméně právě tyto služby něco stojí a grošů není zrovna moc. Vydělat si můžete plněním vedlejších questů, prodáváním nalezených věcí z vybojovaných výprav, smlouváním nebo i loupeží. Není problém se klidně stát prvotřídním lapkou. Jen se u toho nesmíte nechat chytit jako já. Při zvyšování statistik a úrovní postavy se vám odemykají speciální perky. Některé propůjčují pasivní efekty, například služby v lázních zdarma, že v noci nemusíte tolik spát, nebo že zvládnete sníst i lehce, řekněme, odložené jídlo, aniž byste se přiotrávili. Tyhle efekty nemůžete mít všechny, ale dost z nich vám propůjčí nové dialogové možnosti. Pokud se vyprofilujete na felčaře, zvládnete podat rychlou pomoc lidem v nouzi. Když se naučíte číst, poradíte si se složitějšími úkoly, kde je zapotřebí latina, a můžete si zvýšit úroveň studiem.
Zkusit můžete vařit vlastní lektvary v naprosto skvělé minihře Alchymie. Tady je důležité zmínit, že spoustu věcí si více či méně osaháte v průběhu hraní na základní úrovni. Pokud ale jednomu zaměření věnujete nějaký ten čas, uvidíte, jak hluboký herní mechanismus za každým ukrývá. Teoreticky vám nebrání naučit se od všeho trochu, nebo se vyprofilovat jedním směrem jako mistr. We are one camp. Kingdom Come Deliverance má sice své chyby, ale s přihlédnutím na fakt, jak je hra obrovská, ji lze v pohodě odpustit. To nejdůležitější totiž funguje. Hezká grafika, skvělé dobrodružství v podobě originálních questů, plno volnosti průchodu hrou, dobře napsané a uvěřitelné postavy a možná i trochu toho pohádkového klišé dohromady do sebe zapadá a má prostě smysl. K Deliverance jsem usedal jako velký skeptik. Prožíval jsem takovou vnitřní horskou dráhu emocí při každé uplynulé počáteční minutě. Bál jsem se ale zbytečně. Bez draků i bez magie je to kvalitní 3Ačkové RPG s nezapomenutelným soubojovým systémem. Kingdom Come Deliverance si od Indiana odnáší doporučení 8 z 10. The next time you come to see me, you will come and see me again, won't you? I don't know. I am awfully busy. Well, if you do find the time, I'll be glad to see you.